Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Kingdom 2 Crowns a z DLC Deadlands. Ano, jsou to skutečně mrtvé země, mrtvé. Mrtví jsme byli málem my. Tady. Málem jsme tady dostali na kokos. Hele, tady je. Normálně tady rostla tráva. Počkej, tam rostla tráva. Krávo, tam rostla tráva. Kde máme peníze? Bankéři, dej mi peníze. Poslední peníze, kde bankéř? Snad ho neunesli. Opravujte zdi. Střelci, já potřebuji střelce. Já nemám střelce, já potřebuji lučníky. Potřebuji armádu. Pojďte. Jedna, dva. A to je všechno. Tak. A je po nás. Tady to nemáme ani postavený, to je skvělý. Tady to máme postavený, ale to je. Ty jediný ten se nás zachrání, ten má jediný peníze. Možná by to chtělo nějaký další. Máte někdo peníze? Peníze, máte peníze, nemáte peníze. Okay. Tady vlevo máme to všechno zničeno, teda. Počkej, že jo? My jsme to vlevo zničili, teda, což jste mi připomněli v komentářích. To byl dobrý poznatek. To byl velmi dobrý poznatek. Vás platit nebudu, protože vy byste to nestihli domů a lidí mám dost. Mě zajímalo, co se stane s těma... Ah, shit. Rychle pomoct. Oh no. Co se stane s těma nezaměstnanýma? Po nějaký době, jestli jakoby... zmizej? Nebo se ztratěj? Nebo co se s tím jako stane? Tak, musíme to tady crowd kontrolovat, jak se říká ve WoWku. Musíme ovládat. A budeme doufat, že je zabijou. Postupně nějaký zabíjej, další mrtvej, další. Tomu spadla maska, další mrtvej. Ale to, oni zdrhnou, že jo? Ty šmejde, srabi! Tak, zdrhejte, lůzři. Bankéři, další prachy. Víc mi dej! Ty už víc nemáš, naše. Asi bychom měli naverbovat dalšího toho kopíníka, který mi bude nabodávat rybičky z řeky. Protože jinak tady zřejmě asi nepřežijeme. Že? Jak dlouho tady, že trvá ta zima? Dlouho, dědečku, dlouho. No skvěle. Takže, hele, tady už něco roste. Že by už končila zima. Koliká tady, že to máme den? Cože to je? 57? What? 57 už? Počkej, tady je sníh zase. Pojďme se kouknout doleva. Vždycky na okraji ty obrazovky se tam objeví ta farma a občas tam jako na tak vteřinku, půl vteřinku ani ne. Teče voda ještě. A pak jako si vzpomene ta farma. Jo, vlastně ono je zima, měl bych být zamrzlej. No. Rychle projď kolem čuňat. Já... Počkej, vy jste říkali nějaký keře, ne? Nebo co? Ale... Svítící keře, či co? Ale to já nevím, jak vypadá. To je keř nějaký. Oh, pozor. Zaplatit? A jo, oni mi to budou asi sklidit, co? Ojojoj, no, to je daleko. Jo, tady jsme to teda vyblátili komplet, tady by to chtělo portál, až budeme mít někdy peníze, to rozhodně. A já musím, ale, ježišmarja, musím zpátky, protože, no, protože, počkej, já tady musím zpomalit, trošku si odpočnout, protože oni budou točit a oni to beze mě nezvládnou, tu obranu tam. Tak bychom do kance, no ale já mu nezdrhnu, to je ten problém. To bych chtěl toho lítajícího šmejda asi. Ale mít lítajícího šmejda, tak neubráním hrad a... Jsme mrtví. Jsme pase jako kalhoty. Oh, počkej. Tady je ten mount, toho můžu koupit. Když už nic teda aspoň. Když už teda nemůžu koupit toho hermita jednoho, tak aspoň toho mounta. Jsme pase jako kalhoty do zvonu. Dobrá, má cenu stavit hradby?
Počkej, on bude mít prachy na nějaký. Nemá prachy? Má někdo prachy? Máte prachy? Máš prachy? Nemáš prachy? Má někdo prachy? Jste někdo prachatej? Půjčíte mi někdo? Půjčku? Vezmu si? Ty vole, nikdo nemá peníze. Dve zlaťáky, výborně. Tak počkejte, já tady naverbu dalšího tohohle joudu. Tak. Jak se všichni rozebili? Oh, práce, práce, máme práci. Ne. Já nevím, ale teďka, který bude mít prachy, že jo? Někdo z nich bude mít prachy, protože to sbírají potom kopínkovi. To je taky trošku škoda, že on to nezbírá sám. Abyste věděli, k jakomu vůbec zajít, že jo? A tady každý má nějaký zlaťák. Tak, pojďme rychle bránit. Oh, to je... Oni si pozvali příbuzný. My jsme od Stréců Hujerových. Ukreslí jedna opatrovejš. A my tady máme ty bobule, tady máme. Tak to můžeme pak to... to můžeme pak tady využít. No helejte se, my to přežijeme do rána, to není problém. S touhle schopností já je udržím na úzdi, že jo? Nebo spíš u ledu. Ale... no, je to otrava. Tvoje, my jsme zabili. No nekecej. Hele, tohle co můžeme udělat. Bum, aspoň vidím, co s tím budou dělat. Ježíš, ten je tady celou dobu a já jsem mu nezaplatil, co? No, tak to si já te srandu. Tak, co s tím budou dělat? Kdo s tím co bude dělat? Někdo s tím něco dělejte. Nějaký stavař to nedělá. Že to dělá farmář. Oh no. Že to dělá farmář. A já nemám farmáře, ale... Máš peníze ještě nějaký? Ulitý? Ty vole, já věděl, že máš ulitý. Díky, kámo. Vytáhl ty on má s... Bůhý odkaď. Radši nechci. Počkej, farmáře ale máme. Ne, to není farmář, to je lučišník. Počkej, tak farmáře zkusíme. Mně přijde, že to dělá farmář. Kdo jiný by to dělal? Stavař tam nejde. Nikdo jiný tam nejde a tenhle tam běží. Nebo někam běží. Běž, utíkej. Běž. Svět remo závod. Mladý farmáři. Dělej, naval rybu. Doprčic. Doprčic. Veteř. Jsem jak Ježíš, měním ryby v peníze. To dělal Ježíš, jo. Měnil ryby v peníze. No tak jo. Hele, ono se možná to, ono už možná bude jaro, ne? Možná, možná? Ono by to bylo jednodušší, kdybych si pamatoval ty dny, že jo, jako kdy to nastává, ale to by bylo moc jednoduchý. On mi dá prachy určitě. Že? Naval prachy, dělej, odhal se. OK, tak ne. Tak prej až příště. Asi. Dobrá, a teď mi povězte, hoši a děvčata. Jo, je to farmář a farmaří a peníze tu padají. Jo, to jsou 4 keře. Oh, a on je každý ten keř nějakým způsobem. No tak to je gól. Tak to je gól. Hele, ale potřebujeme do obrany víc lidí teďka. Sorry, dalšího farmáře bych možná koupil, ale... Dával ty prachy. Kdo má ty prachy? Někdo tu šl... Někdo... No proto. Ty mi to nedáš teďka? Fakt, že ne, co? Jsi to prostě nechá. Hele, můžeš mi to zaplatit dřív už. Já si to vezmu, to je... Platba předem. Hele, ten keř se obnovil. Oh. Jo, ale musím zase zaplatit. Utíkejte, už běžej! To jaký máš peníze? Stavaři, zapadni zpátky, nevím na co tady čekáš. Zapadni zpátky. Hele, my tady normálně vybudeme farmářský průmysl, jako mega farmářství. Protože... Tady potřebujeme spousta peněz. Jo, tady asi zůstanou ještě nějakou chvilku možná. Kvůli penězům, že jo, potřebujeme. Jenom 2? No proto. Aha, už se chystal skočit, šmejt. Moc pomalý si, démone. Oh shit, je hodně.
No a většina mých lučišníků střílí do zdi. Já mám takový pocit, že ty zdi uškodíme víc my sami, než oni. A ještě, že tady není friendly fire. Dobrý, schytávaj to, nepolevujte, já je budu zmražovat, tohle to je strašně OP schopnost. A nemají šanci, neprojdou. Odejdou dokonce. Tuhle zásah, ještě si jednou jsme dostali, super práce, tak. Pojďte tohle, a zase sněží, ta zima je nekončící. Ale vyděláváme už nějaký peníze konečně zase. Co to znamená? Follow. Dobře, já follow. Kam follow? Follow. Já šel za tebou. Ano? Stand here. Já to vím, ty Oudo. Já to vím. Ne, asi. Boha, nech mě bejt duchu. Nech mě bejt. Já to vím, že... Že tady... Já... Dívode mě, nebo se mi splašují kladiva. Ach jo, opravte tuhle zeď. I když je to relativně možná zbytečný. Chceme dalšího farmáře? Proč ne asi, že jo? Máte někdo nějaký peníze? Je škoda, že nejde ovládat... Škoda, že nejde ovládat, kam dáte ty jednotky. Kam dáte lučišníka takhle, že, s tím, že nemáte větší možnost vlastně kam postavit své vojáky. Něco hodně podobná hra tomuhle je částečně, nebo inspiraci možná si z toho bere. Jeden ze základních principů je stejný, Ratropolis. Jo, máte takovouhle mapu, až na to, že vlastně nemáte nějakýho hrdinu, ale je to karetní hra podobná, řekněme, Slay the Spire, takže stavíte budovy pomocí karet, vyvoláváte jednotky pomocí karet a stejně jako tady stavíte zdi a vících, jo, a u těch vnějších zdí vám stojí jednotky a brání a každý nějaký časový limit, tam není vyloženě den, noc, ale každý nějaký ten limit časový na vás útočí nepřítel, obrovský ještěři a vy jste malinký myšky a musíte se jim bránit, jo, a takže tam taky stavíte zdi a různý jako farmy a domy, kde bydlejí lidi ještě ke všemu, ale všechno to pomocí karet, ne pomocí mincí, jako tady. A nemáte hrdinu, jako tady. No ale tam, co jsem chtěl hlavně říct, je, že třeba takhle u věže tam je možnost, když máte armádu svoji tady vpravo, tak máte možnost poslat svoji armádu třeba doleva. Nebo ji můžete takhle, můžete ji posílat ode zdi ke zdi. Ale můžete ji poslat zprava doleva. Ratropolis je dobrá hra. Myslím, že to je korejská hra. A je to rozhodně hra, kterou si jako rychle osvojíte, naučíte, ale je to taková ta hra, kterou se lidi snaží minmaxovat, dovést k dokonalosti. Prostě ten nejlepší, že jo, karetní balíček a co nejdýl vydržet. Jako vydržet dokonce, já nevím, kolik je tam snad 30 dní nebo kol nebo něco takového. To je docela, musím říct, jako není to jednoduchý. Já si nepamatuju, jestli jsem to dal, jestli jsem to hrál. Mám YouTube video na to, na kanále Ratropolis. A když jsme to streamovali, jeden, dva streamy z toho byly, ono to nebyl zase takový zájem, co si budeme povídat. Ale, to jsem zaplatil už tady, 20. den. Ale jo, jako bylo to dobrý. Za mě rozhodně fajn, takže pojďte stavaři, možná potřebujeme stavaře. Já bych se potřeboval rozšířit doprava, že jo, asi, ale jestli nechce stavět, nebo utrácet teďka peníze za ty, za baráky. Já tady vlastně zdi stavět už nemusím, co?
To je vlastně možná jako výhoda tady tohohle, že já tady stavět zdi nemusím. Rozhodně potřebuji udělat ten lepší maják, pokud jsem to dobře pochopil, co jste mi psali, takže tenhle ten je jakoby jednorázovej, ten první, a až ten vylepšený jakoby nezničitelný, nebo jestli jsem to teda dobře pochopil. Tak, tady postavíme taky farbu, tady nemůžu, ale tady můžeme pokácet. Tak, naši stavaři budou tady pracovat celý dny a noci, ale vůbec to nevadí, protože tahle strana je bezpečná. No a co kdybychom bydleli tady na téhle straně, na tomhle ostrově, co? Postavili obrovskou zeď na tamtý straně, nebo několik hnedka z jí. No a můžeme tady žít jako v klidu, v pohodě. Co? Ne? Musíme vůbec jako chodit na další ostrovy? Já vůbec právě nevím, kdo mi tady dá peníze, protože jak to ty napichovači napichujou a vyhazujou hlavně, tak to vyhazujou tak nějak všude a peníze mají všichni a nikdo. Vy máte peníze. Ty vole, vy máte peníze, ok, dobrý, to je super. Tak. Už možná začnu šetřit ty bláhu. Co? Možná už to začne chtít lidi. Teď bych normálně klidně začal tu zeď potřebuji vylepšit taky asi. Ale teď ne, protože stavaři jsou úplně na druhé straně. Hele, pojď sem, tady máš. Ty vole, a peněz máme dost? Tohle musíme pokácet, boom a boom, že jo. Bude dobrý. A tady není ale žádná zeď už. To je pitomý. Zabijeme tohle joudu? Jako odstraníme ho? Asi jo, asi bychom měli, protože budeme mít farmu, nebo farmy a peníze si obstaráme už jinak i. Už vím teda aspoň, že ty keře fungují na to, takže to bude v pohodě. Teď musíme přežít pár vln a já doufám, to jaro přijde brzo, jako. No je 60. OK. Co to je? 60. Dobrá. 60. den. Nebyl 62. jaro? Nevím. Ono se to má velký pocit liší ostrov od ostrova, že záleží na jakém ostrově snad jste? Nebo? Nevím. Ale jde obchodník. Obchodníku dělej! Jsou ti v patách určitě! A už jde s paskou, ty vole, Halloween nebo co? Zadržím ho! OK. Ježišmarja, kolik jich je? Ty vole, těch je čím dál tím víc. Šaby než, s každým dnem čím dál tím víc lidí. A rozhodně tady teďka tenhle den musíme vylepšit tu zeď. Já si říkám ale zase na druhou stranu, že to budou přesto hůř střílet, ty mý chudáci. Pojďme vybrat lidi tady. To by měli být lidi někde, ne? Do prčic, už jsme zase pomalí. Tady je perníková chaloupka. A duch nás tady začne otravovat. Hele, jestli mě nepřestaneš otravovat, tak s tebou nic neudělám, protože jsi duch a jsi už dávno mrtvej. Hele, lidi. Tak, no jsem farmáře, nepošlu na ten keř. Sem ho nepošlu. Je 60. nebo 61. 61. Okay. 61. den. A příští den snad by mělo být, budeme doufat, jaro. Tyhle, to je dlouhá ta zima. Tuhá, dlouhá zima. Bez peněz jsme byli. Zdi nám zbořili. Ale nakonec zachránění jsme. A dál přežíváme v této nehostinné zemi. No. Ty vole, tady je peněz. Dej sem prachy. Všichni sem dejte prachy. Ty taky. Kdo dál? Farmář. Ty vole, mi to začne přepadávat, ne, ty prachy. No fakt, že jo, asi. Oh, lulu. Nedávejte prachy, už nechci. Bankéři.
Já, tady zase po dlouhý době něco. Ale počkej, dám ti víc. Protože dostanu od něho nějaký prachy. Tože, to je krásné. Co kdybych pořídil katapult? Hele, ta značka asi označuje, kam pojede, co ten katapult, že pojede doleva, když ho koupím. Hm? To by byla chyba. Pff. To by byla velká chyba. Jo, já z tohohle můžu udělat tu stáj vlastně, ale tady žádný mounty nemám odemklý. Co jsem tady chtěl dělat? Asi nic ještě. Není co? Už. Tohle z to. Rozhodně budu se verbovat další farmáře. Pojďme, počkej, ono už bude zase zapadat slunce. Já se potřebuji dostat nakonec. Jo, už vím. Nakonec se dostat. A na konci vybudovat portál. Zlepšit maják, naverbovat lidi. No, to je plán. Hele, to máme plán. A farmáře verbovat. Farmáře, budeme potřebovat spoustu farmářů. No, taky lučišníky. Máš peníze? Kdo má peníze? Vybírání peněz. Přispějte na chudou princeznu. Kdo má peníze? Nestýjte se, dejte peníze. Nikdo nemá, nikdo nedá. Vy jste svině. Nejhorší je, že nejvíc vojáků mám vlevo. Vlevo, kde žádné nebezpečí už nehrozí. Ach jo. Utíkej! Utíkej! Tak. Ty keře mě překvapily trošku, musím říct. V tom, jak rychle se obnovujou, nebo jak se rychle dají těžit a že je z toho docela dost peněz. Jsem čekal, že to bude jako taková jednorázovější záležitost s docela dlouhým cooldownem, s docela dlouhou jako obnovou. Ale nakonec je to relativně rychlý a i výnosný. Takže docela jako dobrý, no, na výsledku. Zeď je odolnější, ale půlka šípů končí v ní místo v démonech. Jako nemít tuhle schopnost, tak... Tak je po nás, čeče. Dobrá, jedem doleva. 22 a tady 62. Musíme naverbovat, hele, další dva farmáře naverbuju. Ale stále je zima a ještě sněží ke všemu. Tak, dva farmáři. Jestli mě bude otravovat ještě jednou tenhle ten. Někdo má peníze. Zase napadal. No ale zase ten, ty bílý bílý sníh. Tady zase Tak, pojďme ještě tohle z toho. Má nějaký vyloženě je to jako v něčem dobrý si ty zdi postavit i tady, na téhle straně. Mě jako nedapadá asi jakože, ty vole, proč já tam jedu, když nemám ty peníze? Já nemám peníze, abych tam jel a postavil všechno. Já to musím jít, až budu mít plný měšec. Zatím tuhle farmu nestav, zatím to je zbytečný, protože stejně nemáme, nebudou farmáři, aby v nich pracovali. Musím počkat, až budu mít plné měšesty, tam je nemůžu. To je fakt úžasný tohle. Dělej, naval. Kam ty běžíš? Snažíš se ještě některý z nich dostat úplně na konec té mapy? Možná on co? Ne, to máte blbý, Joši. Nebo spíš já jsem přišel o zlaťák. A tihle už nelovějí ryby? Mi přijde, že nechytají. OK, dobře, možná jo. A nebo spíš borec pozbíral asi. Pozbíral mince od těch... No výborně, farmářů. No, a teď mám plný měšec. Ach jo. A teď budu mít ještě plný měšec, ne? Od nich. Že jo, no jasný. Tady zaplatíme i tohle, děkuju. Ten Jouda je tady někde? Ten je tady. OK.
Okej. Cool, věš? Dobrá, mám plný měšec, vy byste měli mít ještě někdo nějaký penízek, ne? Ne, neříkuju, že domů, okej, fuck. Tak. Je tady, musím říct, že tady dlouho jako hodně čekání mezi jednotlivými věcma. Já jsem jako plánoval upřímně si to trošku jako zahrát sám a poskočit. Poskočit jako dál, aby se něco dělo v tom videu, protože tady se nic neděje. Ale já nevím, když se něco bude dít a nechci přijít o něco jako o něco zajímavého. Na druhou zase navíc jsem si říkal, co když já umřu, když budu hrát. To bude pěkně blbý, protože to nenatočím, že jo? Tak to je na prd. Takže jako točím teda všechno, ale přijde mi, že se nic neděje, no. Že vás tady teda jako takhle nezáživně zdržuju. Kde vzal ty prachy? To by mě teda zajímalo. Počkej, kde vzal ty prachy? On mi je vysypal, tenhle blboun. Okay. Tenhle blboun mi je vysypal, co? To je zajímavý. Teď mi je vysypal, když tam stál. Tak nic. Ty. Ty. Jeden. Zlobivej. A pojďme rychle doleva. Jako snad to tady zvládnou hoši sami, protože já nestihnu. Já si myslím, že já nestihnu dojet doleva a pak ještě doprava. Za jeden den. Nope. Teď rozhodně ne. I když vlastně, no vlastně jo, ten portál budou muset budovat stavaři, že jo. Ojoj, ten portál budou muset budovat stavaři. Já jsem myslel, že se vybuduje sám jako maják. Ty vole, ta zima je nekonečná, nebo... Ježíš, teď mi napíšete do komentářů nějakou mechaniku s tou zimou, kterou tady opomíjím a to bude úžasný. Jestli v pozadí slyšíte nějaký vytékání a bublání, tak to je myčka, prosím pěkně. Pardon. No, hele, už jsme na konci, ty bláho. Tenhle keř už teda nebudu zpracovávat. To rozhodně ne. Pojďme postavit tohle. Pum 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 pum. Počkej, a co to znamená? Ojojoj, to nevím. Portál se nestaví sám. Budeme tu čekat na stavaře. Počkáme tu do stavaře. Víte co, já čekat na stavaře asi nebudu. Vy taky ne. Protože to bude pro dnešek všechno. Jajajaj. A já možná budu hrát trošku dál. A uvidíme, kdy přijde jaro. Jo? Pro dnešek vše, bohužel se nic záživného nestalo. Oh fuck. Oh shit. Asi sám hrát nebudu, to si nechám na další díl. Mějte se moc krásně, užijte si zbytek. Večera jsem chtěl říct, ale tohle není stream. A my se uvidíme zase někdy příště. Jestli se vám video líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář a čau.